Děláte si peeling pleti? Jestli neděláte, pak doporučuji začít. Pokud provádíte peeling třeba s našimi peelingovými gely, enzymatickými gely, tak vás jedině chválím, protože peeling je potřeba. Díky peelingu se pleť zbaví odumřelých částeček na povrchu a díky tomu peelingu se také hlouběji do pokožky dostávají účinné látky ze všech sér, krémů a věcí, které na pleť používáme. Pokud nebudeme provádět peeling, vlastně nám to po té pokožce jakoby steče a ten efekt není takový. Takže, co vám teďka chci nabídnout? Máme dva výrobky za krásné kačky a za krásné bodíky a to jsou AHA polštářky, které jsou takhle v krabičce, jsou tam napuštěné tamponky AHA kyselinami a já je ráda používám 2x, 3x do týdne a vždycky se divím, kolik ještě na těch tamponkách na domněle už vyčištěné pleti zůstane. Opravdu teďka je budu brát na dovolenou, protože na dovolené, známe to, nestíháte tu péči tak intenzivní jako třeba doma a ty tamponky velice pomůžou. Od začátku jsem si oblíbila enzymatický pudr, který opravdu vypadá jako dětský pudr, má i takové sypátko, vy si ho nasypete do dlaně. Druhou ruku si namočíte pod teplou vodou a teplá voda je tam důležitá a podstatná, protože enzymy dosahují svých účinků právě v teplé vodě. Takže jenom si namočíte tu ruku a smícháte vlastně na takovou kašičku, kterou pak nanesete na obličej. Pokud jste ve vaně, jako to často dělávám já s tím pudrem, tak si necháte chviličku na pleti a potom jenom krouživými pohyby vlastně tu pleť očistíte a zbavíte odumřelých buněk. Jsou to skvělé věci. Jenom chci říct, AHA, tamponky, nepoužívejte současně s retinoly, anebo peptidy. Peptidovou řadu tady teďka nemám. Peptidová řada je ta nová fialová řada. Ne, že by to nějak vadilo, ale vlastně se zbytečně ochuzujete o jejich účinky. Takže když to jde, tak rozdělit anebo nepoužívat ve stejnou dobu, třeba hodinu od sebe. Jo? Tak.